Kapitola 0 až 15b, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej, nakresli na osu a napiš. Spočítám. 11 plus 3, 1 plus 3 jsou 4, ale tohle je 11 plus 3 rovná se 14. Tak, 11 plus 3 rovná se 14. Kde pak na téhle té ose leží 14? No, budu ji hledat mezi desítkou a patnáctkou, a protože 14 je těsně před patnáctkou, tak sem se mi už nevejde žádné číslo, takže leží tady. Výborně. 5 minus 2. To je jednoduché, Tři. Kde leží číslo 3? Mezi 0 a 5. Ale 0, 1, 2, 3, někde tady, tady se ještě musí vejít 4. 1 plus 8 rovná se 9, tak mezi 0 a 5 devítku hledat nebudu. Budu ji hledat mezi 5 a 10. A devítka je i hned před desítkou, takže. Tady někde, aby se mi sem už víc nevešlo. Tak, výsledky jsem našel na ose. Tady to bylo trošku náročnější na přesnost, takže si dejte pozor, až to budete na té ose hledat.